18. března 2020. A vidíme, že jste předpisově vybavení, máte všichni roušky. Ale ty roušky to nebyla samozřejmost, ty se narodili teprve dneska. Narodili se tak, že tady sedí pan ředitel z Evony a sedíte vy jako zástupci radnice a údajně jste se dohodli na tom, že Evona vyrobí velké množství roušek. Tak, je to tak. Myslím, že na místě je prvně poděkovat společnosti Evona, že se tak rozhodla. Společnost Evona utlumí ostatní výrobu a ze všech látek, co má, začne vyrábět roušky. Ta kapacita, když se asi vyjádří pak pan ředitel, je domluva taková, že pro město Chrudim a občany Chrudimi budou roušky zdarma, bude distribuovat městský úřad. Já už jsem v tuto chvíli na to vyčlenil jednoho pracovníka. S paní jsem si dělal srandu, že to bude hlavní rouškařka, protože ta už obvolává instituce, které roušky potřebují, a jakmile společnost Evona dodá, tak bychom je distribuovali dál podle potřeb. V okamžiku, kdy naplníme potřeby integrovaného záchranného systému, tak budeme distribuovat roušky i mezi běžné občany. Já si to teda můžu s dovolením doplnit, tak já jenom bych chtěl říct nějakému tomu na úvod, teda, že nás inspirovali jednak zaměstnanci, to byl takový první prapůvod toho, protože začali si šít doma, pak sousedi a začali si šít doma roušky dámy, dokonce jsem zjistil, že i moje malá vnučka 4letá zkouší doma si ušít roušku, takže to byl první takový ten důvod toho, proč jsme se pustili ve větším do roušek. A druhý takový důvod byl ten, že v podstatě, když vláda vyhlásila, že si mají občani chodit do galanterii, nakupovat materiál na šití roušek, tak jsme si řekli, to už je přes příliš a my si musíme říct, že jsme tady od toho, aby jsme suplovali teda v tomto případě v této těžké situaci, protože chápu zase z druhé strany vládu, že má svých problémů dost, takže nechci nějakým způsobem schazovat a dehonestovat. Nicméně v tuhle chvíli suplujeme záležitost tu, že v podstatě chybí na trhu roušky a řekli jsme si, pojďme do toho a pusťme se do velké do šití roušek. Takže zastavili jsme opravdu šití pyžam, šití spodního prádla, šití termoprádla a podobně a řekli jsme si, pojďme, šijme roušky. A když jsme uvažovali ještě nad tím principem, jak to dělat, tak si říkáme, jsme místní firma, chceme pomoci i samotných Chrudimi, to znamená, jsme Chrudimáci, pojďme nějak společně na to a společně výsledek toho společného nějakého našeho jednání pro Chrudim, říkáme roušky zdarma. Já bych jenom doplnil klobouk dolů tady před společností Evona, protože od prvotního kontaktu, ke kterému došlo včera tady s panem ředitelem, tak ty věci dostaly rychlý spát a vlastně dneska už jsme se konkrétně domluvili na konkrétních věcech, takže super přístup a rychlost v jednání. Takže my jenom, když to zase doplním, takže my jsme dneska najali výrobu a od zítra bychom chtěli zásobovat město Chrudim rouškami. Dnes byste mohli vidět, to znamená dnes v podstatě ne, protože už máme zaměstnance doma, ale nicméně od zítra můžete vidět i když vás pozveme a což vás zveme tímto, protože jste předmětně nebo příkladně jste zase zakrytí, když to řeknu, to znamená, kdybyste viděli proti nám, tak proti sedící jsou vybaveni rouškami, takže doporučujeme, to znamená z naší strany jednoznačné doporučení, noste roušky nebo jinou ochranu, takže budete-li mít zájem, tak určitě vás rádi u nás uvítáme, to znamená počínaje zítřkem, kdy tam uvidíte v plné fázi výrobu roušek. Počítáme, já jsem teď tady měl, jak jsem říkal, tu naši pracovnici, která bude od zítra obvolávat všechny tyto řetězce, obchůdky a podobně, zveřejníme její mobilní číslo, takže kdyby někoho zapomněla, tak lze zavolat a říct prostě, kdo jsou, co jsou, kolik roušek potřebují. Na druhou stranu se budeme snažit předcházet tomu, aby to nebylo zneužíváno. To znamená, ne, že si u nás někdo vyzvedne 50 roušek a pak je někde pokoutně prodává. Toto si budeme hlídat i ve spolupráci s naší městskou policií, to není cíl. Čili zítra paní Bernerová zasedne a vezme postupně všechny instituce,
které s lidmi působí, včetně obchodů s potravinama, cukráren, možná autoservisy, nevím, jak ten klíč prostě bude nastaven, nebo respektive vím ten klíč té distribuce, ale nechci tvrdit, že na nikoho nezapomene, protože my žádné takové seznamy nemáme, které bychom volávali. Takže to opravdu jsme tady hodinu přemýšleli, komu všemu zavoláme, a určitě prodavačky a prodavači jsou v té velmi rizikové skupině. Potřebujeme, aby prodej potravin fungoval, aby byl nepřerušen, takže určitě s nimi počítáme. Stejně jako třeba s Českou poštou. Pan ředitel, jaká je výrobní kapacita? Údajně někde kolem 1000 i více kusů denně. Měli bychom se pohybovat někde na úrovni, myslím, 2000 teď v tuto chvíli, co mám informaci, ale zítra zase budeme sedět nad těma možnostma, protože zase musím pochválit naše zaměstnance, ne, že to byli iniciátoři, ale i přišli s možnostma, že kde i paní třeba ze mzdové účtárny nám říkala, jo, já klidně budu šít roušky, aby jsme měli opravdu těm našim občanům tady v rodině co nabídnout. To znamená, to je zhruba naše kapacita, kterou budeme mít tendenci, aby jsme ji zvýšili, ale nicméně v tuhle chvíli mohu říct, že to je zhruba nějakých 2000 kusů roušek denně. Jinak bych chtěl ještě doplnit trošku pány, protože jednak z mý strany teda v tuhle chvíli poděkování Chrudimi, protože my jsme seděli nad tím, že jsme si řekli ano, roušky, pojďme do toho ve velkém, to byl první takové nějaký, první naše rozhodnutí. Druhé rozhodnutí bylo, že jsme si řekli, hele, jsme Chrudimáci, pojďme to dělat pro Chrudim zadarmo. To bylo druhé naše rozhodnutí, třetí rozhodnutí, s kterým jsme si nevěděli rady, to znamená, chtěli jsme distribuci, na koho se obrátit, a nakonec pánové přišli se super nápadem, pojďme to dělat přes město, takže z mé strany poděkování těch panu starostovi, panu Lichtenbergovi, to znamená všem zúčastněným, že jsme mohli tu nejtěžší možná fázi, to znamená nějaký ty redistribuce, to znamená, že se to dostalo těm správným lidem a nemuseli jsme to řešit my, protože opravdu nedá se reagovat na ty všechny telefony, které dneska zažíváme, to znamená každou, dá se říct, každý 10 minut někdo volá a chtěl by roušky, to znamená, že jsme to mohli přenést na někoho, kdo to zodpovědněji rozdělí než my. Já už, jak jsem říkal, by na to jednak vyčlenili člověka, jednak na to budou vyčlenění dva strážníci městské policie, takže budeme se snažit opravdu ohlídat, aby to nebylo zneužíváno. Já bych možná mohl doplnit, že velký dík Ivoně za přístup, to je jasný, o tom jsme se bavili, ale máme tady ještě domluveno s jinou chrudimskou firmou, Galamoda Jany Mládkové, která také nám dodá 500 kusů roušek, tam už to bude za určitou úplatu, čili my jsme byli velice příjemně překvapeni, jak je ona k tomu přistoupila, že ty roušky budou zdarma. A máme další jednání, to znamená, že obdivuju lidi, kteří, jak firmičky místní, firmičky, tak i jednotlivé lidi, občany Chrudimě, kteří já mám domluveno s majitelkou zakázkového kryčovství, která se sama nabízí, že bude zdarma šít roušky. Takže obdivuju a neodpustím si, přijde mi, že tam, kde stát selhává, což si myslím, že se stává a stávalo v minulosti a stává stále, takže pak nastupují firmičky, soukromé firmy, občané a řeší to po své linii velice aktivně a velice, jako ten mně přijde, že se ty lidi semknou a že pak jsou všichni na jedné lodi. Tak pan Lichtenberg už to asi víceméně shrnul o tom semknutí, co jsem chtěl říct já, ale já bych ještě možná doplnil. Já, když jsem sem nastupoval, tak jsem říkal, že je potřeba přistupovat odpovědně k tomu, jaké firmy tady jsou, co dělají, případně sem natáhnout jiné, další české firmy, které dělají s vysokou přidanou hodnotou. Podívejte se, co se tady stalo v 90. let. Tady se zcela utlumila výroba. Nejvíc lidí momentálně zaměstnává nemocnice, Vodafone, městský úřad. A teď jsme přesně v té situaci, kdy je potřeba si uvědomit, že ta česká chrudimská firma nám pomáhá a snaží se chránit život každého z nás. A notabene zadarmo. Kdybychom si všechny textil objednávali z Číny, tak bych opravdu chtěl vidět toho Číňana, který sem přijede dneska a řekne, já vám vyrobím roušky a od zítra vám je tady budu distribuovat. To jako si nedokážu představit. A myslím si, že bychom se všichni měli zamyslet nad tím, i do budoucna,
jakým způsobem budeme přistupovat k českému výrobku, k české firmě a jestli už zase není na čase snažit se být soběstační, byť nás to bude stát více peněz, byť nás to bude znamenat omezení nějakého komfortu, ale v těchto situacích je to životně důležité. Čili já jsem rád, že je tady Evona. Jsem rád, že se Evona takto rozhodla. Mrzí mě, že tady nesedí majitel Evony, kterého toto rozhodnutí bude stát možná několik set tisíc korun, možná několik milionů korun, to já úplně dokážu odhadnout. Ale pomůžou každému Chrudimákovi, každému občanovi, aby se ochránil. Někde jsem četl, že stejně takováto rouška nemá smysl. Není to pravda. Ano, ty respirátory, co se doporučují, ty FFP3, dokážou zajistit to, že i když jste v místnosti plné virů, tak k vám žádný nepronikne. Tato rouška to umí z 50%. Z 50% zabrání prostupu toho viru. A 50% je určitě lepší než 0. A navíc tato rouška chrání hlavně to, že já když teď mluvím, že neprskám 2 metry kolem sebe, nebo nejenom já, ale kdokoliv jiný. A v podstatě to zůstává v té roušce. Proto je tu roušku potřeba vyprat, vyvařit, což mimochodem Evona tu první vyvážku dělá, takže při té první distribuci ta rouška už je připravena k plnému použití. A pak je o tom ji vyprat. A můžete ji prát tak dlouho, jak dlouho vydrží. A jinak zase doplním, občané vidí na nás konkrétní výrobky společnosti Evona. Takže to tak už určitě vyrobila Evona. Určitě a ještě k tomu, co říkal pan Lichtenberg, tak třeba tady firma, co má na náměstí obchůdek, nám přes noc ušila roušky pro naši městskou policii, pro náš odbor sociálních věcí. Takže já jsem nadšen z toho, jak si jako Chrudimáci umíme vzájemně pomoct, vyjít vstříc, jak mezi sebou komunikujeme. Trošku mě zklamávají někteří, ty do toho tahají politiku, ta sem fakt teď nepatří. To si můžeme říct potom. Potom si řekněme, kdo kdy jako udělal chybu. Já jsem třeba četl vyjádření starosty Jindřichova Hradce, se kterým se naprosto ztotožňuji, že se neměly zrušit jednotky vojska, které byly určeny pro civilní obranu, které vším tímto disponovali. Byly na to cvičení, měli protichemické prostředky, všechno. Ty se v 90. letech zrušili, v tom duchu, jak je krásně na světě, že nic takového nepotřebujeme. Koukněte se, uplynulo 20 let a kde jsme. Nouzový stav tady nebyl nikdy od druhé světové války. A jenom změním na závěr. To, co jsem deklaroval na sociální síti, a myslím to vážně, a teďka osobně zužuji nákup spodního prádla mých oblíbených ponožek jenom na společnost Evona. A je potřeba teda říct, že Evona stále provozuje internetový obchod, kde se dá stále nakupovat a nechat si to doručit třeba prostřednictvím České pošty. A já můžu za nás slíbit, že od počátku zítřejšího dne tam budou i nákupu roušky.